Já vás dneska vítám ve jménu Pána Ježíše Krista. Teďka jsem v oblasti Furuset, je to několik kilometrů od města Oslo. Sedím teď v parku, je tady nádherná příroda, dneska máme i krásné počasí. A jsem vlastně u kostela, teďka u církve, která to má tady ve vlastnictví. A chtěla bych se krátce s vámi sdílet z Božího slova. Takže buďte požehnáni, já se budu na začátek za vás modlit, za každého z vás. Děkuji vám za každého, který se za mě modlí, za službu tady v Norsku. A víceméně chodím po ulicích, modlím se, za lidi se modlím a mluvím lidem o tom, že Ježíš je moc miluje. A věřím, že je potřeba kázat evangelium a sloužit lidem na ulici, protože kdekoliv začalo probuzení, na tom místě bylo, že lidé vyšli do ulic, začali se modlit a sloužili lidem a prostě přišel čas a to místo se začalo měnit. To znamená, modlitba je základ. Když chceš vlastně, aby přišla změna do tvého života, nebo do tvého okolí, nebo do tvé rodiny, do tvého zaměstnání, nebo do jakékoliv oblasti, je potřeba, aby ses modlil. Protože modlitba je vlastně klíč. Modlitba je klíč k tomu, že otevírá vlastně věci, které nejsou, že jsou. Modlitba je vlastně klíč, když jdeš do zámku, dáš ve dveřích, tak vlastně tím klíčem otevřeš ty dveře. Takže tak působí i modlitba. Takže než cokoliv uděláš, než cokoliv se může změnit, je modlitbou. Co je to modlitba? Modlitba je vlastně rozhovor s Bohem. To znamená, není to jen tak nějaký rozhovor, je to rozhovor s Bohem. To je, že se modlíš Bohu, přicházíš vlastně k Bohu ve jménu Ježíše Krista, protože my vlastně jsme spaseni a zachráněni skrze oběť Ježíše Krista, takže k Bohu Otci můžeš jenom přijít prostě skrze oběť jeho syna Ježíše Krista. Takže vlastně přicházíš Bohu Otci s prosbou nebo s modlitbou ve jménu jeho syna Ježíše Krista a on tě vyslyší. Takže když jdeš k němu a prosíš ho o jakoukoliv věc, tak on to učiní. Bible nám říká, že když se modlíme, takže Bůh vlastně jedná na základě modlitev. Když se zhodnou dva, tak prostě Bůh učiní tu věc, že se máme neustále modlit. Pojďme se podívat do Koloským 4. kapitola 2. verš. Haleluja. Takže Koloským 4. kapitola 2. verš. Koloským 4. kapitola. Takže Koloským, pojďme na to. Koloským, 4. kapitola, 2. verš. Modlitba, buďte vytrvalí, bděte a děkujte Bohu. Modlete se také za nás, aby Bůh otevřel dveře našemu slovu, abych mohl zvěstovat tajemství Kristovo, pro něj jsem teď ve vězení. A tak je mohl rozhlásit, neboť k tomu jsem poslán. Takže Boží slovo nám říká Koloským 4.2. Modlitba, buďte vytrvalí, bděte a děkujte Bohu. Takže máme být vytrvalé v modlitbě. To znamená modlit se neustále. Vytrvalá modlitba je modlitba, kde se modlíš neustále. My se modlíme v jazycích, to znamená v Duchu svatém, když jsi pokřen Duchem svatým, mluvíš novýma jazykama, jak se stalo o letnicích. Vlastně, když se podíváme do Skutku 2. kapitola, pojďme se podívat Skutky 2. kapitola. Takže Skutky 2. kapitola. Takže Skutky 2. kapitola, 1. verš. Když nastal den letnic, byli všichni zhromážděni na jednom místě. 2. verš. Náhle se strhl hukot z nebe, jako když se žene prudký vichr a naplnil celý dům, kde byli. A ukázali se jim jakoby ohnivé jazyky, rozdělili se, na každém z nich spočinul jeden.
čtvrtý verš. Všichni byli naplněni Duchem Svatým a začali ve vytržení mluvit jinými jazyky, jakým Duch dával promlouvat. Takže modlitba v nových jazycích nebo v jiných jazycích je ta, když jsi pokřtěn Duchem Svatým, naplněn Duchem Svatým, jaký Duch Svatý dává promlouvat. To znamená, nemůžeš nikoho napodobovat, když se modlí v jazycích, protože pak to není v souladu s Duchem Svatým. Duch Svatý ti sám dá, jak se máš modlit. Když mu přiznáš svoje ústa, jsi naplněn Duchem Svatým, to znamená, mluvíš jinými jazyky. Neplatilo to jenom pro apoštoly, ale platí to i pro nás. A Bůh chce, aby jsme se modlili novýma jazykama, protože když se modlíš v nových jazycích, modlí se tvůj duch, protože v tvém lidském duchu žije Duch Svatý. To znamená, když se modlíš novýma jazykama, jak ti Duch Svatý dává promlouvat, ty jsou nejsprávnější modlitby. My lidi prostě nevíme, kolikrát, jak se modlit, a Boží slovo říká, že my nevíme, jak se máme modlit, ale je to Duch Svatý, který nám dává tu moudrost, jak se máme modlit a za co se máme modlit. Takže modlitba v jazycích prostě je nejlepší, která může být, ale samozřejmě nemáme vykonávat žádosti těla, ale máme být následováni Duchem Svatým, takže nechte se vést této oblasti. Někdy vás Duch Svatý povede do slov, dá vám ty správná slova, tak jak Pavel tady prosil, když se podíváme znova do 4. kapitoly, 3. verš, modlete se také za nás, aby Bůh otevřel dveře našemu slovu, abych mohl zvěstovat tajemství Kristovo, pro něj jsem teď ve vězení. Takže Pavel jim prosil, aby se modlili za něho, aby jim dal ta správná slova, pro které byl ve vězení. Vlastně Pavel apoštol kázal evangelium. Kdekoliv byl, kázal evangelium. Zvěstoval Ježíše Krista. A to byl, je příkaz i pro nás křesťany, aby všude, kde půjdeme, aby jsme kázali evangelium, dobrou zprávu, že Ježíš Kristus byl ukřižován, 3. dne vstal z mrtvých, vzal všechny hříchy a nemoci na sebe a zaplatil tu oběť, svůj vlastní život za každého z nás, protože Adam s Evou zřešili v zahradě Eden a skrze ten hřích vlastně lidé jsou vzdáleni od Boha Otce. A že aniž by to ovlivnili, ten žije v hříchu, narodí se v hříchu a jenom Ježíš Kristus tě může osvobodit od téhohle hříchu. A Bible nám taky říká Římanům 10. kapitola 9. verš, vyznášli ústy Ježíše jako svého pána a srdcem uvěří, že Bůh zkřísil z mrtvých, budeš zachráněn. To znamená, nestačí věřit, ale potřeba ústy vyznat, pozvat Pána Ježíše do svého srdce, učinit ho svým pánem a spasitelem. Pak budeš teprve zachráněn a spasen. Takže my máme zvěstovat živého Ježíše, my máme mluvit o Ježíši Kristu, máme uzdravovat nemocné, to říká Bible, že máme uzdravovat nemocné. Učedníci Pána Ježíše, prostě když vyšli, kázali evangelium, modlili se za nemocné, vyháněli démony z posedlých, takže stejně jako chodil Ježíš, máme chodit i my na této zemi, ale samozřejmě máme být vedení jeho duchem, jak nám říká Římanům 8. kapitola. Pojďme se na to podívat, protože mnohdy na to zapomínáme a snažíme se z vlastní síly dělat věci i kázání evangelia, ale nesmíme zapomínat, že máme být vedení Duchem Svatým. Nezapomínej na to, že máš být vždycky veden Duchem Svatým. Ježíš sám nedělal nic od sebe, on říkal, že jenom dělá to, co mu říká Otec. To znamená Duch Svatý, on byl taky naplněn Duchem Svatým, byl to Duch Svatý, který mu dával tu moudrost, byl to Duch Svatý, který k němu promlouval a on ho i uschopňoval k tomu, aby mohl kázat evangelium, aby mohl zvěstovat vlastně Boží království, že si přiblížilo, aby mohl uzdravovat nemocné, vysvobozovat lidi od hříchu. Takže byl veden Duchem Svatým, jak nám říká Boží slovo. 9. verš, vy však nejste živi ze své síly, ale z moci ducha, jestliže ve vás Boží duch přebývá. Takže Boží slovo říká, ty nejsi živ z vlastní síly, to znamená nejednej nic z vlastní síly, ale z moci Božího ducha. Když v tobě Boží duch přebývá. Duch Boží přebývá v tobě tehdy,
pokud přijmeš Pána Ježíše do svého srdce, učiníš ho svým pánem a spasitelem, pak on prostě v tobě přebývá. Duch svatý v tobě přebývá. Pojďme se podívat Římanům 8. kapitola, 5. verš. Ti, kdo dělají jen to, co sami chtějí, tíhnou k tomu, co je tělesné, ale ti, kdo se dají vést duchem, tíhnou k tomu, co je duchovní. 6. verš. Dát se vést sobectvím znamená smrt, dát se vést duchem je život a pokoj. Takže když se necháš vést duchem svatým, pak to přináší pokoj, přináší to život. Když máš v té věci pokoj, určitě je to duch svatý. Nedávno mě jedna sestra říká, mám v té věci pokoj. Já říkám, ano, to je v pořádku, to je duch svatý. Vždycky se nech vést duchem svatým, to znamená tím pokojem. Pojďme se podívat do Galackým 5. kapitola, takže Galackým 5. kapitola. Pojďme se na to podívat společně, takže Galackým. Haleluja, Pane, děkuji ti za tvé slovo. Otče, se modlím ve jménu tvého jediného syna Ježíše Krista, aby si přinesl to správné slovo pro lidi. Já tě prosím, Duchu svatý, aby si pomazal moje ústa, aby si promluval skrze ústa k lidem, který potřebují, Pane, slyšet toto slovo. Já se modlím, aby to slovo přineslo to, k čemu bylo posláno. Já se modlím, Pane, za každého, aby jsi otevřel jeho srdce, aby jsi otevřel jeho mysl a aby ty, Duchu svatý, si přinesl změnu do lidských životů. Já se modlím, aby si připravil lidská srdce právě teď, aby si připravil lidskou mysl, aby mohli přijmout tvé slovo, které nám teď přinášíš. Já ti za to děkuju. Já se ti dávám k dispozici a prosím tě, Bože, aby ty si promluval skrze má ústa. Já ve jménu Ježíše Krista se stavím proti všem skutkům temnoty, proti každé překážce, která by chtěla zabránit, aby teď se dokonala Boží vůle stala ve jménu Ježíše Krista, aby slovo, které má být řečeno a bylo posláno, aby naplnilo to, k čemu bylo posláno. Já se stavím a ničím každou překážku v mocném jménu Ježíš v duších, v duchu i v tělech lidí ve jménu Ježíše Krista jim přikazuju každé okolnosti ve jménu Ježíše Krista, která by tomu chtěla zabránit, aby byla zmařena ve jménu Ježíše Krista. Mocné jméno Ježíš. Amen. Takže pojďme se podívat do Galackým 5. kapitola. Takže Galackým 5. kapitola. Pojďme se na to podívat. Ta 22. verš. Ovoce Božího ducha však je láska, radost, pokoj, trpělivost, laskavost, dobrota a věrnost. 23. verš. Tichost a sebevládání. Takže když se necháš vést duchem svatým, znamená to, přináší to pokoj. To je ovoce ducha. Co je ovoce v ducha? Sám duch svatý. Takže duch svatý je pokoj. Duch svatý je láska, radost. Takže když přebýváš v lásce, Bohu přebýváš. A je to Duch svatý. Když přebýváš v pokoji, je to Duch svatý. To znamená, tvoje okolnosti můžou být jakýkoliv. Nemusí být zrovna příznivé, ale prostě budeš mít pokoj, budeš mít radost. Budeš trpělivý, laskavý, dobrý, věrný. Toto je Duch svatý. Takže když Duch svatý se projevuje skrze člověka, tak pak se to projevuje tímto způsobem. Takže budeš mít pokoj, budeš mít radost, budeš mít lásku, budeš mít trpělivost, budeš vytrvalý, laskavý, věrný, tichý, sebeovládání. Jo, to znamená, když se budeš hněvat, tak to není sebeovládání, že? To je vidět, že prostě Duch svatý zrovna skrze tebe nejedná. To jsou žádosti těla, které nemáme vykonávat. 19. verš nám říká, skutky lidské své vole jsou zřejmé. Necudnost, nečistota, bezudnost, modlářství, čarodějnictví, rozbroje, hádky, žárlivost, vášeň, posedlost, rozkolí, rozpoli, závist, opilství, nestřídmost, podobné věci. Takže skutky lidské své vole jsou zřejmé. To znamená skutky těla. Když se budeš s někým hádat, je to skutek těla, není to Duch svatý. Pokud budeš mít nečistý život, není to Duch svatý. Pokud budeš se klanět modlám, to znamená náboženství, je to modlářství. Bible to nazývá skutkem těla.
čarodějnictví, lidi, kteří čarují, není to od Boha, jsou to skutky těla, čarodějnictví. To znamená, tam patří i manipulace, kontrola a podobné věci. Rozbroje, to znamená, když jsi proti někomu, hádky, když se s někým hádáš, žárlivost, když na někoho žárlíš, to je taky skutek těla, nemá to s Duchem svatým nic společného. Vášeň, podlost, rozpolí, rozkolí, závist, když někdo závidí někomu, je to skutek těla. Opilství, když se někdo opíjí, opilství, skutek těla. Nestřídmost, to znamená, že se přejídá, není to v pořádku a podobné věci. Takže toto jsou skutky těla, nemají to s Duchem svatým nic společného. Takže podle toho poznáš, jestli jednáš z těla, nebo je to Duch svatý. Takže podle toho to poznáme. Pojď se ještě podívat se mnou do Božího slova Galackým, 5. kapitola, 16. verš. Cíří, žijte z mocí Božího ducha a nepodlehněte k tomu, k čemu vás táhne vaše přirozenost. Takže naše přirozenost je naše tělo. To znamená, to, jak jednáš, vychází z tvé duše. Pokud tvá duše není podřízena Božímu duchu, pak bude dělat tyto věci, které jsme si četli, skutky těla. Ale Bible nám říká, že nemáme k tomu podléhat, to znamená našemu tělu, ale máme žít z moci Ducha svatého, to znamená z Božího ducha, nechat se jim řídit. Pojďme se podívat ještě Římanům, 8. kapitola, 4. verš, takže se vrátíme, 8. kapitola, 4. verš. A aby ta spravedlnost požadovaná zákonem byla naplněna v nás, kteří se neřídíme svou vůlí, nýbrž vůlí ducha. Takže Bible nám říká, že ať spravedlnost je dovršena v nás, my, kteří se neřídíme svou vůlí, ale vůlí ducha. Jo, takže ty se máš nechat vést Duchem svatým. Galackým 5. kapitola, 25. verš. Jsme-li živi Božím duchem, dejme se Božím duchem také řídit. Nehledejme prázdnou slávu, nebuďme jeden druhému vyzývaví, nezáviďme jeden druhému. Takže Boží slovo nám říká, jsme-li živi Božím duchem, máme se jim nechat také vést. Takže dostáváme se k tomu, že se máme nechat vést Duchem svatým, že nemáme žádosti vykonávat, že máme dělat jenom, co Duch svatý nám řekne. To znamená i modlitba. Modlit se neustále v Duchu svatém. Pojďme se ještě podívat do Galackým 5. kapitola. Haleluja. Znovu si přečteme 25. verš. Jsme-li živi Božím duchem, dejme se duchem také řídit. Takže jsi-li živ Božím duchem, to znamená, jestli jsi přijal Pana Ježíše, Duch svatý v tobě žije, to jsi dostal od Otce dárek, který je v nebesích, to máš zadarmo, nemusel za to zaplatit, to je úžasná zpráva. A takže Duch Boží v tobě přebývá a máš si jim nechat také řídit, to nám říká Boží slovo. Takže si zapamatuj, jsi živ z Božího ducha a máš si jim nechat řídit. Zapomeň na to, aby si byl veden tělem, protože když budeš dělat tělesné věci, když budeš dělat i Boží věci tělesným způsobem, není to v pořádku a je to hřích. Takže i když prostě budeš říkat, je to pro Boha, já to dělám pro Boha, jo, to je moc pěkný, ale musí tě k tomu vést Duch svatý. Říká Bible, dejme se Duchem řídit. A že se dostáváme k tomu, že základem je vztah s Duchem svatým. Že je potřeba, aby si začal komunikovat s Duchem svatým, aby si prosil Ducha svatého a řekl Duchu svatému, aby on tě vedl každý den, že s ním chceš spolupracovat. Já když ráno stávám, říkám dobré ráno Duchu svatý, spolupracujme dnes spolu, já chci být tvá nádoba. Postarej se o mé věci a já se postarám o tvé věci. A tak to je. Já nemám strach, já se nebojím. Já když jsem teď v Norsku, tak vím, že Duch svatý jedná z církví v Česku, která tam je. Já se nestarám o tom. Někteří lidé říkají, ale co dělá církev živá voda v Brně? Já se o to nestarám, já to předávám Duchu svatý. Nebo co dělá tvoje rodina? Já se o to nestarám, předávám to Duchu svatému. Takže
takhle spolupracuju s Duchem Svatým, nebo kde vezmeš peníze, kde budeš spát. Toto jsou starosti, které máme předávat Bohu a předávám je Duchu Svatému. Říkám, Duchu Svatý, postarej se o to. Říkám, Bože, jestli chceš, abych byla v Norsku,